Vítejte u dnešního videa. Když byste se měli zamyslet nad tím, jaký materiál či substance je vůbec nejdražší na světě, co by vás napadlo jako první? Bylo by to zlato, diamant nebo třeba platina? V dnešním videu si postupně projdeme 10 nejdražších substancí na světě. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Desáté místo. Zlato. Zlato fascinuje lidstvo už od nepaměti. Je krásné, lesklé a v přírodě poměrně vzácné. V dnešní době se používá k výrobě šperků, k pozlacování různých předmětů, také jako investiční nástroj, a nebo má své využití v průmyslu díky své dobré elektrické vodivosti. Cena zlata se aktuálně pohybuje kolem 940 korun českých za jeden jediný gram. A přestože i to je poměrně hodně peněz, v dnešním videu je to ta nejlevnější substance. Deváté místo. Chai Dahongpao. V daleké jihovýchodní Číně v pohoří Wuyi roste na skalnatých útesech ten vůbec nejdražší čaj na světě. A jeho cena může být pro někoho vyšší než například cena zlata. Jeho název je Dahongpao a kvůli typickému místnímu počasí a kamenité půdě má unikátní vlastnosti a chuť, kterou nemá žádný jiný čaj na světě. Tento čaj je možné běžně koupit za přibližně 5000 korun za 1 kg. Ovšem ty vzácnější typy tohoto čaje mohou být ještě mnohem dražší. Například v roce 2002 koupil jeden vášnivý sběratel 20 gramů čaje Dahongpao za neuvěřitelných 28 000 dolarů. Tedy přibližně 640 tisíc korun českých za 20 gramů čaje. V přepočtu na 1 gram čaje to pak vychází na 32 tisíc korun. Osmé místo. Plutonium. Plutonium je radioaktivní uměle vyráběný kovový prvek, který se využívá především pro výrobu atomových bomb. Jeho další využití pak může být jakožto palivo v jaderných elektrárnách nebo jako zdroj energie pro radioizotopový termoelektrický generátor. Práce s plutoniem vyžaduje extrémní opatrnost, jelikož je velmi toxické a na vzduchu samozápalné. Jeho výroba je také extrémně náročná a od toho se odvíjí i jeho cena. 1 gram plutonia vejde zhruba na 91 tisíc korun. Sedmé místo. Tafajt. Tafajt je jedním z nejvzácnějších drahokamů na světě a v přírodě se vyskytuje méně než například diamant. Podle kvality je jeho cena od 50 tisíc do 500 tisíc korun za 1 gram. Kvůli své tvrdosti se nedá moc dobře opracovávat a proto se většinou ponechává ve sbírkách tak, jak je v přírodě nalezen. Šesté místo. Tritium. Tritium je radioaktivní izotop vodíku a za standardního tlaku a teploty je v plynném skupenství. Tritia se využívá jako trvalého zdroje slabého světla. Používá se na ciferníky hodinek, mířidla zbraní, jako přívěsky nebo nouzové svítilny. Jeho cena je 680 tisíc korun v přepočtu na 1 gram. Páté místo. Diamant. Diamant je jeden z nejtvrdších přírodních minerálů a zároveň jde o jeden z nejcennějších drahokamů. Využívá se samozřejmě ve šperkařství a pro svoji tvrdost také v průmyslu. Jeho cena se určuje podle takzvaných 4C, což je čistota, barva, brus a hmotnost. 1 gram diamantu tak může stát od 1 milionu korun až po desítky či dokonce stovky milionů. Čtvrté místo. Pajnit. Pajnit je aktuálně nejvzácnějším minerálem na planetě Zemi a dodnes bylo nalezeno pouze 25 vzorků. Pajnit je samozřejmě možné brousit jako drahý kámen, ovšem jeho vzácnost je promítnuta i v jeho ceně. Za 1 gram pajnitu si obchodník může říci až 7 milionů korun českých.
Třetí místo, červený diamant. Nejvzácnější ze všech diamantů jsou právě červené diamanty. Jejich cena se pohybuje kolem milionu dolarů za karát, což odpovídá asi 5 milionům dolarů za 1 gram. V přepočtu na české koruny je to zhruba 114 milionů korun českých za 1 gram červeného diamantu. Na světě je však těchto exemplářů velmi málo. Největší nalezený červený diamant vážil 5,11 karátu a v roce 2011 byl prodán za 182 milionů korun českých. Druhé místo, Californium 252. Californium je dalším z uměle vytvořených radioaktivních prvků, které se v přírodě samo o sobě nevyskytuje. Praktické využití nachází Californium především jako silný zdroj neutronů. Může tedy sloužit k nastartování řetězové reakce v jaderném reaktoru při jeho prvním uvádění do provozu. Nebo Californium také může sloužit v lékařství k ozařování rakovinných nádorů. Cena California 252 je 617 milionů korun českých za jeden jediný gram. První místo, antihmota. Antihmota je druhem hmoty, která se skládá z antičástic. A antičástice je vlastně částice, která má všechny své náboje, například elektrický náboj, vůni či barvu opačné než daná částice. Když se pak částice s antičásticí potkají, dojde k jejich destrukci, takzvané anihilaci, přičemž se uvolní celá jejich klidová energie. Anihilace antihmoty je tím pádem nejúčinnějším zdrojem energie ve vesmíru a proto hraje antihmota důležitou roli v různých vědecko-fantastických filmech a románech. Její teoretické použití by mohlo být například jakožto zdroj pro pohon kosmických lodí. Některé druhy antihmoty jsme dokonce schopni vyrobit, ovšem rychlostí zhruba 1 gram za 10 miliard let. Proto pokud bychom měli odhadnout její cenu, bylo by to prozatím v řádech trilionů amerických dolarů. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.